Čau, zdraví vás Práža a dneska si ukážeme, jak Barcelona nahradí zraněného Messiho. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte, jaký vliv má Messi na současnou Barcelonu, ukážeme si několik variant, jak by se dal Messi nahradit, řekneme si, kdo by měl převzít zodpovědnost a na závěr si to celé shrneme. Mimochodem jsme si pro vás ve spolupráci s Deníkem Sport připravili soutěž o 4 lístky na zápas Real Madrid s Plzní. Link soutěže najdete v popisku videa, stačí tipnout správný výsledek, označit dva kámoše a můžete získat 4 lístky, takže to podle mě stojí za to, že 4 lístky je fakt dost, takže mrkněte se do popisku, máte tam soutěž, můžete ji vyhrát, takže koukejte do popisku, ale teď už pojďme zpátky k samotnému videu. Co se týče Messiho, tak všichni víme, že je pro Barcelonu už dlouhodobě nepostradatelný, to není žádná novinka. Je tomu už tak 10 let. Podle mého názoru se ale závislost na Messim stále zvětšuje a vzhledem k tomu, že odešel Neymar, který ho měl nahradit, tak v klubu stále chybí reálná náhrada a propast u ostatních hráčů se stále více prohlubuje. V letošní sezóně odehrál Messi 12 zápasů, střelil 12 gólů a na dalších 6 přihrál. To jsou zase prostě absolutně neskuteční čísla, znovu se mu nikdo z týmu ani nepřiblížil. Na to, že by ho dohnal, o tom ani nemůže být řeč. Mě osobně by zajímalo, co si myslíte vy o závislosti Barcelony na Messim. Jo, jak moc je Barcelona závislá na Messim a respektive jaká by Barca skončila, kdyby celou sezónu neměla Messiho. Pište do komentářů vaše tipy, jaká si myslíte, že by Barca skončila v téhle sezóně, kdyby neměli Messiho. Momentálně ligu vedou, ale výkony se to ani zdaleka neblíží ideálu. Spíše je to důsledek tragického Realu, který se po odchodu Zidana s Ronaldem trápí, no a Atletico má klasicky problémy se střílením gólů. Barcelona je teda první, ale to je tak všechno, z čeho by se mohli radovat, protože hra jako fakt ideální není, je tam obrovská závislost na Messim a jediná další věc, z který se můžou radovat, je forma nadějního Artura, u kterého to vypadá, že se konečně našla náhrada za Xaviho, ale o něm víc do podrobností až jindy, každopádně mě osobně Artur neskutečným způsobem ohromil a výkony už teď je podle mě nejlepší záložník Barcelony. Jenom třeba ten poslední zápas, který se hrál vlastně předevčírem, kdy Barcelona hrála s Interem, tak Artur byl neskutečný. Na malém prostoru, jak si dokázal pohrát s hráčima Interu, to je prostě neuvěřitelný, to je fantastický a za mě osobně právě on je ten hráč, který může nahradit Xaviho a dodat Barceloně takový ten efekt, že záloha zase bude tou píchou toho týmu. Tak jako to bylo za dob Xaviho s Iniestou. Nahradit Messiho bude samozřejmě složité, ale vzhledem k tomu, že má zlomenou ruku, tak to nebude pauza na týden a je potřeba to vyřešit z hlediska několika týdnů, ve kterých si Barca nemůže dovolit zaváhat a naopak potřebují využít krize, která panuje v Madridu, protože Real nebude prohrávat věčně a jednou naberou tu formu a Barcelona teď potřebuje, aby jim co nejvíc utekla. Pokud byste se dnes zeptali jakéhokoliv fanouška Barcelony, tak by byl určitě v nejistotě, co se bez Messiho vlastně bude dít, protože celá hra stojí absolutně na ně. Já se ale pokusím najít více variant, jak by Barca mohla Messiho nahradit. Nejdříve si ale ukážeme, v jaké formaci a s jakými hráči letos nastupovali nejčastěji. Klasicky se jednalo o rozestavení 4-3-3 bez přirozených křídel, ale s Messim a Coutinhem, kteří se stahují doprostřed. S tím, že šířku hřiště mají zajišťovat beci. Na pravé straně Sergio Roberto, vlevo zase Alba, který teďka dal vlastně proti Interu i góla. Každopádně pokud se podíváme na tuhle sestavu, tak kromě Messiho, který má 12 gólů, nám v týmu reálně chybí nějaký střelec. Suárez se letos trefil pouze 4x, stejný počet gólů má i Coutinho a další 3 si připsal Rakitic. To je podle mě absolutně šílený na hráče Barcelony, na tým, který má být postavený na ofenzivních výkonech a mají dávat spoustu gólů. Tak prakticky kromě Messiho nemá nikdo z téhle sestavy ani 5 gólů. Na to je potřeba se podívat, protože nahradit Messiho jediným hráčem je prakticky nemožný. Ale přesto se o tuhle variantu aspoň pokusím. Na pravý křídlo můžeme totiž nasadit Dembeleho, který je s 5 góly druhým nejlepším střelcem Barcelony právě po Messi. Problém ale je, že v posledních 5 zápasech nejenom že nedal gól, ale taky ani na žádný nepřihrál. Přestože sezónu začal skvěle, tak v poslední době šel výkonnostně dolů, často se zamotává v kličkách a ztrácí příliš mnoho míčů. Právě i z tohoto důvodu byl vytlačen na lavičku náhradní. Teď je ale otázka, v jaké formě a především v jaké psychické pohodě se Dembele nachází, protože u něj mi vždycky přišlo, že talent má, tam není o čem. Má ho obrovský a nepochybuju o tom, že jednou může být jeden z nejlepších hráčů na světě, ale psychický přestup do Barcelony úplně neunáší. Každopádně on je první varianta,
která mě napadla, když se budeme bavit o přímé náhradě za Messiho. Druhou variantou je přechod na trochu jiný, ofenzivnější styl fotbalu. Formace zůstane stejná, 4-3-3, ale na křídlech by se kromě Dembeleho pohyboval také Malcolm, který před zraněním Messiho odehrál pouhých 25 minut v celé sezóně. Do dnešního dne odehrál Malcolm prostě 25 minut, celkově ve všech zápasech. Teď možná lituje, že na poslední chvíli odřekl přestup do Říma, kdy mohl být klíčovým hráčem a jednou z těch hlavních postav. No, vybral si Barcelonu a teďka za to částečně piká, ale právě teď by ta jeho šance mohla přijít. Jestli ho doteď Valverde mohl přehlížet, tak teď už na výběr reálně moc nemá. Dobře, může tam dát Rafinha tak, jako to udělal proti Interu. Ano, Rafinha dal góla, ale podle mě dlouhodobě herně není možný tam hrát s Rafinhou. A naopak tu šanci by měl dostat Malcolm. Díky tomu, že dostane poprvé nějaký minuty, tak aspoň bude moct ukázat potenciál, který v něm je a který ukazoval v Bordeaux. To, že by se na křídlech objevila dvojice Dembele-Malcolm, by samozřejmě znamenalo stažení Coutinha hlouběji do středu pole a kvůli tomu, že jsem na začátku mluvil, že by se Valverde musel trochu odvázat a upustit od svého konzervativního přesvědčení, že na hřišti musí mít dva defenzivní záložníky a poslal by teda do středu zálohy společně dvojici Coutinho-Arthur, kterou by klasicky jistil Busquets, což by znamenalo odsunutí Rakitiče na lavičku. Za mě ale taky určitě možnost, která stojí za zkoušku a i když Rakitič je kvalitní hráč, tak myslím si, že na něm ta hra Barcelony nestojí a mohlo by to Barceloně klidně i dlouhodobě pomoct, protože Valverde by se konečně trochu odvázal, nelpěl by na příliš velké, často až přehnané defenzivní stabilitě, která ubíjí potenciál jeho ofenzivních hráčů a naopak by mohl zkusit uprostřed hřiště Coutinha s Arturem. Doteď jsme celou dobu zůstávali u typického barcelonského rozestavení 4-3-3, ale nebál bych se tady ani vybočit ze zajitých stereotypů. Jedna z variant by mohl být přechod na variantu se třemi stopery. Tentokrát bych v týmu nenašel místo pro Busquetse, protože při rozestavení se třemi stopery jste defenzivně dostatečně jištění, ale především ve dvoučlenné záloze potřebujete pohyblivější typy hráčů. Proto by za mě Busquets nebyl ideální variantou do dvoučlenné zálohy a šel bych tam s dvojicí Rakitič Arthur, případně Vidal Arthur. Abychom splnili roli jednoho běhavého a defenzivně laděného hráče, s tím, že vedle něj by byl kreativní Arthur. Jo, to znamená, tu roli by plnil buď Vidal, anebo Rakitič. Na pozici ofenzivních záložníků by mohla být dvojice Coutinho, Dembele, no a v útoku samozřejmě Suárez. Případně by sestava mohla vypadat i s Coutinhem na pozici ofenzivního záložníka a před ním by byla dvojice Dembele-Suárez jako útočníci, samozřejmě s tím, že by Ousmane nebyl klasickým útočníkem, ale spíše by měl volnou pozici a snažil by se podporovat Suáreze, zatímco Coutinho by byl hlavním bodem pro vytváření šancí a přechodovou fázi. Poslední varianta, která mě napadla, je podobná té s rozestavení se třemi stopery, ale ještě je o něco ofenzivnější. Pochybuju, že by se do něčeho podobného konzervativní Valverde pustil, ale i to je jedna z variant, kterou by jiní trenéři možná využili. Konkrétně mám na mysli rozestavení 4-4-2, s tím, že by střed zálohy znovu obsadila dvojice Rakitič Arthur, případně Vidal Arthur, který ani zde by nezůstalo místo pro Busquetse. Ale chtěl bych upozornit, že Sergio je pro mě bezesporu vynikající defenzivní záložník, pouze v sestavě, kdy se hraje na dva střední záložníky, tak on tam zkrátka nepasuje. Pokud se hraje v tříčlenné záloze, není o čem, Busquets jednoznačně patří do základu, ale snažím se teďka brát ohledy nejenom na individuální kvality, ale především, aby to fungovalo v týmu jako v celku. A v tom případě je Busquets lepší v té trojčlenné záloze a naopak, co se týče dvoučlenného pivotu, tak bych tam spíš preferoval dvojici Rakitič Arthur. A tohle je možná otázka i pro vás do komentářů. Dejte mi vědět, jestli si myslíte, že by Barca měla hrát tříčlennou zálohu, což znamená, že by Busquets byl v základu, a nebo by se mohli klidně i posunout, možná trochu dopředu, nastupovat jenom s dvoučlennou zálohou, což by znamenalo odsunutí Busquetse na lavičku. Takže dejte vědět do komentářů, jestli by měl hrát Busquets v základní sestavě, a jsem zvědavý, koho byste třeba místo Busquetse dali do hry vy. Případně jak by se změnila ta formace. Na levou stranu hřiště bych poslal Coutinho, který by se více stahoval do středu hřiště a měl za úkol pomáhat dvojici středních záložníků, zatímco Malcolm by se držel více u postranní čáry, snažil se roztahovat šířku hřiště, případně se pokusil udělat rozdíl individuálními souboji. V útoku znovu dvojice Dembele-Suárez s tím, že by Dembele měl volnou pozici. Tohle teda bylo 5 různých sestav, jak Barcelona může nahradit Messiho. Dejte nám vědět do komentářů, jaká varianta je podle vás ideální, případně jakou byste vy použili, kdybyste byli v roli Valverdeho. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Podívej se i na můj osobní Instagram Prážo Original, ať ti neutečou moje každodenní keci. A pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.